Tak se tedy podíváme na tenisky Nike Courtois. Tak, opět tak se můžeme podívat, od předchozích se nám to moc nemění. Opět boty jsou z bílé koženky a akorát jediné, co se nám na botech změnilo, tak je jiná barva podrážky a stylového vlastně znaku Nike, který je vlastně z druhé strany a to v oranžové teda barvě. Opět zde na patě si můžeme všimnout znaku vlastně typického vlastně pro Nike, nápis. A zde ještě na vrchu jazyka můžeme najít nápis s logem a vlastně názvem bot. Tak se tedy pojďte na ně blíže podívat.